Blíží se Vánoce a my je budeme prožívat společně s blízkými, v rodinném kruhu. Jak to ale vypadá tam, kde rodinu nenajdete? Svůj stromeček zdobí i děti za dveřmi dětských domovů. Do dopisu za okno často píší: Milý Ježíšku, nejvíc ze všeho si přeju, aby přijela mamka. Některým se to splní. Ale ani hračky, mobily a oblečení od dobrých lidí nemohou zaplnit díru v srdci dítěte, kterému mamka nepřijela. Myslíme si, že všechny děti patří domů, ke svým lidem. Náš spolek Děti patří domů pečuje již 15 let o zájmy dětí v náhradní rodinné péči. Pracujeme s pěstouny a s dětmi. Jezdíme na rozpitní pobyty. Vzděláváme pěstouny. Rozvíjíme hostitelskou péči pro děti z ústavní výchovy. Vzděláváme veřejnost a radíme zájemcům. To je spolek Děti patří domů.